Náš společný příběh se začal psát jednoho krásného dne v naší pobočce. Pamatujete? Dnes už byste si účet mohl sjednat úplně odkudkoliv. Pobočku ale máte pořád na dosah. A to doslova. Stačí se na nás obrátit, když potřebujete poradit se svými výdaji. Jsme tu vždy pro vás. Máme zkrátka radost, že si umíte udělat radost i vy. A také, že můžeme být vaším starostlivým a bezpečným partnerem ve světě finančních služeb. Ta letošní kapitola pomalu končí. Byla rozhodně netradiční. Co říkáte? Jsem rád, že jsme ji mohli prožít spolu a chci, abyste věděli, že my všichni ve Spořitelně jsme tady pro vás v časech dobrých i těch složitějších. Už teď se těším na pokračování našeho společného příběhu. Ať se daří.